No, tak to první video ohledně té věci s tím komínem pěkně zmrzačené, když jsem tam chytnul na ten otvoru mikrofonu a nebylo nic slyšet. No, něco málo k té věci, k tomu komínu jako takovému. Samozřejmě není to věc pro každého, ne každý má zájem takhle někde vylézt na nějakou rozhlednu, když to takhle řeknu. Kolik lidí si vyjede na Donauturm, že má zájem se tam vůbec dostat. Jedno je si kvůli ty výhlídce nebo kvůli ty restauraci. A kolik lidí ten zájem třeba nemá vůbec. A přesně naopak, třeba co se týče, dejme tomu, Kahlenberg, Kobenzl, jako místa, kde se člověk dostane buď tím autobusem, nebo vlastním autem, anebo nakonec i pěšky, když chce, tak kolik lidí zájem má se tam prostě podívat a na druhou stranu, kolik lidí ten zájem zase nemá vůbec žádnej. Takže to je taky taková jedna věc, že ne každá, že ne pro každého je to prostě téma. No nicméně, když to pro někoho téma je, jako třeba, dejme tomu, ten Donauturm, anebo někde na nějaký ten kopec, na nějakou tu rozhlednu, jako třeba jubileum z Várte v 16. Teda, jestli se nemýlím, je to 16. Což je teda, já nevím, nějakých 30, 40, možná 50 metrů, teďka nevím. Tak pro někoho je to třeba zajímavé, pro někoho to zajímavé není. No, těch 200 metrů komín v porovnání třeba s tím Donauturmem, kde Donauturm je ten výtah směrem k restauraci teda o něco nižší. Když se tím výtahem jede, tak se sice vidí vnitřkem, jak ten výtah jede, no ale je to takové už moderní, takže člověk ani nemá, a ten výtah sám o sobě taky, takže člověk nemá nějaký takový nutně pocit, že by něco bylo nebezpečný, nebo a i když je na tom Donauturmu, tak nějaký chvění nebo všecko je prostě utlumené, takže i když by se ten Donauturm třeba kýval 5 metrů, tak to člověk vůbec nespozoruje, ať by dělal, co by dělal. No a u toho komínu, tak tam samozřejmě není luxusní výtah, je tam vyloženě kabina, ten výtah jako takový z bezpečnostních důvodů je dělaný ten pohon na zubatým kolem. To je, když by prostě vypadl proud, tak prostě ten výtah nemá jak prostě by spadnul, nebo prostě tam jsou přímo brzdy v tom pohonném mechanismu, takže tam je to naprosto bez problému dobře zajištěné. Když je velký větr a dojde k velkému výkyvu komínu, tak je samozřejmě zákaz použití toho výtahu, takže potom se nutně musí po žebříku, ale zase zabezpečené žebříky, takže to není problém, to je výloženě záležitosti kondičky anebo vyčkání momentu, když by se tím výtahem zase mohlo jet. A do výtahu, já nevím, 5 lidí se vejde a ten výtah jede celkem 7 minut jak nahoru, tak dolů. Jo, docela pomalu, oproti třeba Donauturmu, modernímu výtahu, kde to je pár vteřin, otázka. No rozhodně ne minuta, to je docela rychlovka. No tady se jde pomaloučku, krůčkem. Člověk prakticky může sledovat těch plných 200 metrů, jak se ten výtah pohybuje, buď teda tím směrem nahoru nebo dolů. Taky docela zážitek, protože ono to není žádná sranda, když tak člověk těma dírkama té mřížky prostě vidí fakt skutečně kolem dokola. Jako on ten výtah jede po boku toho komínu, nedříve docela zešikmeně,
potom se vyrovnává do vodorovna. Benji! Potom se vyrovnává do vodorovna. A potom jede celou cestu téměř vodorovně. Ale že prostě člověk vidí kolem docela velký prostor, tak je to ne zrovna pro každého, ale on se taky každý nemusí dívat kolem dokola. Taky se může s někým bavit a vůbec mu to nepřijde, že kolem je prostě vzduchoprázdno. No, co se týče nahoře, tak je to jako na typický rozhledně, že člověk stojí prostě na něčem kolem sebe, nad hlavou, má prostě otevřený prostor a jenom kolem dokola je prakticky zábradlí, bych takhle řekl, jo. Je to teda betonová zeď, která vyloženě nedá možnost, aby někdo tím prorazil nebo tak něco. Prostě je to naprosto bezpečná věc, jo. Co já vím, 1,20 m nebo co je to vysoké, takže když člověk se prostě o to opře pěkně, tak prostě nemá jak, co by se mu mohlo stát. To by musel být, jo, strašně silný větr, aby ho třeba ten větr vzal sebou nebo tak, ale když prostě za běžného a i silnějšího větru tam člověk stojí, tak se nemůže naprosto nic stát. No a samozřejmě, co se týče výhledu, tak je teda docela porovnatelný zase s Donauturmem, protože přece jenom člověk je docela hodně vysoko, nic vysokého kolem vesměs není, teda u Donauturmu je tam teďka ten, to unosity, ten těch tower, těch 220 metrů, což je ještě dokonce vyšší, jak vrchní strop té restaurace Donauturmu, ale jako... že by to nějak mírnilo ten pocit ty Benji, že by to nějak mírnilo ten pocit té výšky, prostě jak to pro někoho není takhle být někde ve výšce, tak to asi není moc vhodné, aby tam šel. Nicméně třeba Lukáš sám z výšek má strach a stejně byl nakonec přemluvitelný, teda sice ne mnou, tím Gerhardem, ale nakonec jsme ho tam stejně nakonec nahoru dostali a byl to pro něj docela dobrý zážitek, teda aspoň se tak tvářil potom. No, co bych tomu ještě tak řekl, zatím mě nic nenapadá, když tak příště něco